Ahoj, já vás zdravím, vítám vás u dalšího videa. Uh, tohleto video, trošku jsem se s tím dával na čas, chtěl jsem ho udělat už uh, před pár dnama, ale měl jsem lepší a zajímavější, si myslím, content na videa a proto teda uh, tady máme videjko o tankcích v aukci až teďka 23. Respektive já to video natáčím už 22. Uh, v, v době vydání 2.30. teda 23. Tak už budou aktivní ty slevy, které tam teď budou v té aukce, takže to pro vás bude vlastně ještě aktuálnější. A v tomto videu si projedeme všechny tanky, které se nabíjí v první nabíj, který se nabízí v první části aukce. Uh, ta aukce bude mít pravděpodobně dvě nebo tři části, určitě dvě, nevím, jestli tři. Takže uh, až tyhle ty tanky co jsou teďka v aukci uh, zmizí a obnoví se za jiný tanky, které tam budou, tak uh, potom bude ještě určitě. Uh, part 2. Dobrý uh, o co teda vlastně jde? Uh, tady v garáži máme ikonku. Tady letančík pod, pod nějak zabalený s mažličkou. Uh, proklikem se dostanete na webovku wargamingu, kde uh, tady máte. Tady máte na výběr stanku. Uh, aktuálně tady je 2, 4 6, 8, 9 tanků. Je tady ještě několik volných slotů: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, asi 18. Takže pravděpodobně to bude. Uh, nevím, uh, budou tedy asi ještě dvě nebo tři části aukce. A je to vždycky vánoční aukce, pravděpodobně jedna z nejlepších variant, jak vlastně můžete nakoupit nějaký dobrý prémiáky. A jsou tady už netka v tom prvním okoletí aukce nějaký dobrý premiáky za nějaký dobrý ceny. Uh, já spíš řeknu, co tak jako nějak nemá úplně uh, cenu zkoumat, nebo respektive neskoumat kupovat. Uh, potom se v garáži malinko pobavíme o strojích, který si myslím, že za to stojí. Začneme teda zleva. Uh, máme tady T26E5, neboli šerifa. Uh, to je velmi super. Jako osmičková hevina. Uh, za 7,5 tisíce pro vás, když koukáte tohleto video, tak za 6900 goldů, to je fakt jako nákup za hubičku, ten tank je fakt dobrý, povíme si něco málo uh, víc v garáži. Tankenstein, to je podle mě úplně ztráta goldů, nevyplatí se, T28 Defender, to stejný, hmm, uh, ten tank není zas tak špatný, on má docela dobrý dělo, uh, má zásobník, který není moc zásobník, má 6,7 vteřin mezi nábojema, ale není to žádná sláva. Uh, má 10 deprese, má věž, dá se s tím zahrát, ale asi bych to nekupoval. Uh, to samý IS3 Defender v týhle metě je podobně úplně mrtvý tank. Uh, oba za 8300 goldů, záleží to asi na vás, spíš to je záležitost pro nějaký sběratele. Uh, jsou tady vši všichni tři Defendři v, to v týhle tý aukci, uh, to znamená, máme tady i Cent, Cent Defendra neboli Defendra Mark 1. Uh, Tohle to je strašně, strašně moc dobrý tank za 9700 goldů pro vás za, za 9000, je to dobrý kauf je to draší je to dražší osmičkový premiák, ale ten tank je fakt dobrý pobavíme se potom o něm v garáži pak tady máme dvě desítky, máme tady T95T6 za pro vás 11500 goldů což je za, des, za opravdu jako dobrou desítku Uh, Docela málo goldů, pobavíme se potom víc v garáži, uh, to se mi platí o M60C. Tady je ta cena uh, dražší o nějakých 2000, 2500 goldů než uh, ta E6. Uh, dostala teďka M6 na buff, takže asi záleží na vás, jestli chcete o něco lepšího 15 za 14 000 goldů, a uh, pak tady zbývá jenom K91. Která, která, je velmi fajn za prvá 10k goldů, velmi, velmi dobrý kauf, super tank, je to tank, který je na devítce, ale mohla by to být úplně klidně desítka, za tu cenu poměrce na výkon úplně pecka a Grave je waste goldů. Vtipný <laughs> je, že já si to Grave asi koupím, protože je to jeden vlastně jediný z tanků teďka z ty aukce, který nemám ještě doteď v garáži, uh, mám v garáži skoro všechny tanky ve hře už, uh, Chybí mi jich třeba plácnu 10 až 15 tanků ještě nemám, jinak tak nějak všechny, takže rád uh, doplním tuhle tu sbírku. Uh, tak, přesuneme se teda do garáže, kde si povíme něco, uh, něco málo o těch tancích, který jsem uh, zmínil, že za to stojí, rovnou teda vyřadíme ty, který za to podle mě nestojí. Tankenstein, uh, to stejný Defender, to stejný druhý Defender. A uh, zbývá nám tady teda pět tanků. A začneme teda asi, asi tím šerifem. Uh, vy jste v podstatě taková menší a mnohem pohyblivější, to je 30, uh, 10 stupňů deprese, velmi dobrý pancí, že velmi, velmi silná věž, silný vrchní plát, máte 10 stupňů deprese, takže chcete hrát uh, na down, to je přesně ta vaše silná stránka jak říkám, jste pohybliví, máte zajímavý dělo, je to 90, mm ale se zvýšenou alfou 240, takže můžete docela často jako můžete rolovat 260, 270, což s tím krátkým reloadem 5,7 vteřin jako udělá pěkný DPM jako 2500. máte pene 221, základní APCR jako 265 heat, nemáte problém ani v devítkách. Uh, já ten tančík mám nedávno, kupoval jsem ho na Black Friday, mám na něm zatím jenom 14 bitev, uh, rozhodně můžete čekat někdy v budoucnu uh, stovkovací stream, samozřejmě chci ostovkovat ideálně uh, všechny, všechny, všechny tanky ze hry uh, od týru, od týru 6 a výš, pravděpodobně ne, jako se to nepovede, některé tanky prostě hrát nebudu, ale, ale v osmičky rozhodně všechny a je to Dobrý tank, mě baví, on je svým způsobem zábavný, jak je pohyblivý a má tu zvýšenou alfu, tak je docela hodně fajn. Uh, Defender, Defender Mark 1. Uh, ta, tenhle ten tank je docela podobný RAAC, uh, to znamená, že máte velmi silnou věž, ta věž má 254 mm ze předu. Máte stupňů deprese, takže ta věž je fakt velmi špatně probitelná. Sedmičky v podstatě nemají šanci. Uh, jste pohybliví, jako normální cent, podle mě ještě trošku pohyblivější. A máte velmi zajímavý děl, máte zásobník na 4 rány, 4x190 alfa, to znamená uh, 4x2800-40, 760 uh, bars na zásobník, máte... Uh, dvě vteřiny interkl, takže za 6 vteřin uh, vystřídíte těhletě skoro 800 damage. Máte pěknou pene, uh, 2 237 na AP, 271 na CR, -ku. mám tu boosty samozřejmě kalibrovkama. Je to zásobník, takže nemáte DPM, -ko, ale to vůbec nevadí. Uh, dobrý han gun handling, pohyblivost, dělá armor, do tanku dělají fakt kladivo a je to, je to opravdu velmi, velmi dobrý tank. Uh, mně se toho povedlo ostovka na takovýhle čísla asi posuďte sami, jestli to je dobrý, nebo ne. Na mě to je docela dobrý. Uh, pak tady máme tu K9-1. K9-1 je prostě neskutečný kladivo. Uh, ten tank byl dřív docela špatný. Uh, dostal dostal nějaké buffy na děle, dostal bufflou alfu, dostal bufflou reload. Uh, je to jediná, je to jedinej ruskej high-tier zásobník na Pletulise. Uh, má to zásobníkový dělo, je to 100 mm z Alfu 350, 3 rány v zásobníku, 3,5 sekundy interklip, podobně jako švédský high heviny. Heviny. Uh, to znamená, máte, máte 1050 barst během 7 vteřin, je to fakt lidi, fakt, fakt, je to, tenhle ten tank je, je opravdu desítka na devíce. Uh, máte s kalibrovka má velmi dobrou PN, vlastně i bez kalibrovek, ale já vozím kali 260 na AP, 341 na 9. týr. Na Hýtu nemáte proti desítkám absolutně žádný problém. I přesto, že jste zásobník, máte 2700 dpm, protože nabíjíte ten zásobník jenom 16 a necelých půl vteřiny. Máte slušný gun handling, 7 stupňů gun deprese. Jste relativně pohyblivý, nejste jako žádný rychlik, ale uh, nejste jako úplně, úplně nějaký badger nebo mouse nebo něco tak strašně pomalého. Uh, má to maximálku teďka z hlavy, nevím. 40, čtyř, takže když to rozjedete, tak uh, to docela drandí. Máte velmi velmi troll armor. Uh, ta věž vidíte, jak je prostě pokroucená, jsou tu úhly. Uh, samozřejmě, dá se ten tank probít takhle sem do těchto, těchto míst, když máte peně. ale když uh, se nějak mrcasíte, využíváte depresy. Uh, tak tam ta šance na ten bount rozhodně je vrchní plát trolí, spodní plát samozřejmě vík spot uh, tady ty vystouplí přední kolečka ty rády požírají damage, to stejně jako, jako tady ten uh, jako tady ty boky, který když nauhlujete tak uh, dokážou cinkat, je to velmi dobrý tank a za těch 10 000 goldů je to, myslím si, že poměrce na výkon asi nejlepší tank z té aukce celkově, dle mého názoru takže tak Uh, T95E6 uh, to je stroj, který když jsem ho poprvý dostal do garáže tak jsem ho hrozně neměl rád uh, nevím čím to bylo možná tím, že jsem ten tank hrál špatně možná tím, že nesedla meta uh, nevím čím to je, každopádně před třeba měsícem jsem tenhle ten tank začal opravdu hodně hrát uh, já si nejsem jistý, jestli dostal nějaký buffy nerfy absolutně si teď nejsem jistý ale uh, začal se mi s ním dařit Uh, začal, začal jsem ho hrát na streamech docela hodně Pravděpodobně některý z vás, kteří koukají na streamy Tak víte uh, Padaly tam nějaké pěkné hry A já jsem si vlastně uvědomil, že ten tank Je vlastně hrozně moc dobrý uh, Nebo aspoň mně sedí playstylovi Pravděpodobně víte, že uh, Pro mě dobrý tank rovná se Kombinace určitých vlastností, které ten tank Musí splňovat Je to většinou dobrá pohyblivost uh, Deprese děla uh, Dobrý dělo, nebo aspoň nějak trošku Trošku slušný dělo a armor, který nemusí být spolehlivý, ale stačí armor, který někdy bouncne. A tenhle ten tank kombinuje docela velmi slušnou pohybivost, 10 stupňů deprese, dobrý dělo, a armor, který bouncuje docela dobře, pokud nepřátelé neumí neumí trefovat. Samozřejmě se bavím tady o tom vikspotu, který je v Musíte ho trefit sice sem na prostředek, takhle ty boky, takhle tady. Eee, to pak už bouncuje si jde přímo ten kulomet. Ale je to spot jako prase, jinak ta věž je velmi silná. Jste nízký, to znamená, že ta deprese je vlastně ještě efektivnější. Vrchní plát dokáže velmi potrolit. Dělo máte podobný jako E5, to znamená 400 alfa, 258 AP, 300, 340 heat, 8,5 sekundy reload, gun handling takovej, že E5 má mnohem lepší gun handling, ale ten stroj, ten stroj prostě má takový gun handling a uh, já jsem se s tím jak smířil. Uh, dokonce tady vozím uh, vertikální stabík a přeplňování, uh, protože, protože je, já ten tank hraju, a já jsem to říkal i na streamech často, tenhle tank je takový heavy metko, uh, na, PC, na PC, vodku je tenhle ten tank actually opravdu metko, tady to je hevina, ale uh, ono se to velmi rychle vrtí Otáčí se to rychle kolem od osy, rychle to akceleruje, má to 42 maximálku. To znamená stejnou maximálku jako desítkový petn, ne, to má 48. Uh, tak to je jedno, prostě malinko pomalejší metko a s armorem a dělem heviny na věži. A je to dobrý tank za tu cenu rozhodně. Za mě Worf, ačkoliv je velmi těžký na hraní, musím podotknout, že musíte znát pozice... Uh, ten tank moc neodpouští chyby, ale pokud se dobrý hráč, aspoň, aspoň třeba nějak great až unikum a trošku si ho osvojíte, tak s tím tankem dokáže být sranda a dokážete s ním mít fakt jako pěkný hry, protože dokáže potahat. Uh, poslední tank z této první aukce je M6. M6 je tank, která dostala uh, teďka v poslední peči buff. Uh, takže je o něco málo lepší, uh, je to výrazně lepší než Petn, Petn je pořád asi nejhorší desítkový metko, protože je prostě hrozně outdated, skoro každý desítkový metko je v něčem lepší nebo zajímavější než Petn. Ta M6, oproti Petnovy, má vostupení, uh, lepší gun depresy, má opět 10 stupňů deprese, Petn jenom 9, má velmi dobrý gun handling, lepší armor na věži, lepší armor na vrchním plátu. A celkově M6 desátka taková mnohem pohodlnější na hraní uh, hraje se s ní příjemněji a víc vás podrží. Má trošku lepší armor, to dílo vás uh, jako mí mín často potrolí a je to takový prostě univerzální, klasický americký metko. Uh, pokud máte rádi metka, pokud máte rádi petna a nemáte M-šedinu a chcete lepšího petna, tak si tu M-šedinu klidně kupte. Asi asi neprohloupíte. Uh, tak jo, hele, to. Tohleto teda uh, by byl můj talk k tankům z aukce, který se dle mýho názoru vyplatí. Jich teda pět. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete um, váš názor, který tanky jste si ku příkladu vykoupili, nebo který se podle vás vyplatí. Uh, snažil jsem se to nějak schrnout, uh, ještě ať to máte před těma Vánocema, ať pokud se ještě rozhodujete, tak třeba vám tohleto video nějak pomůže. A já vám odkrát děkuji za sledování. Uh, chci vám Moc poděkovat uh, všem členům za podporu tady toho kanálu. Moc si toho vážím, guys. Uh, děláte mi pěkný Vánoce. Pokud byste i někdo z vás nečlenů chtěli tenhle ten kanál uh, na Vánoce třeba i jen výjimečně jednorázově podpořit, tak navštivte uh, popis tady toho videa a hnedka první odkaz. Uh, když ho rozkliknete, dozvíte se víc. Uh, Nezbývá nic jiného, než se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Uh, doufám, že jste si užili dnešní uh, vánoční stream, protože tohle video vychází 23. v podvečer, takže už po vánočním streamu. Uh, doufám, že se vám líbil a uh, buďte ready na zítřejší štědrovečerní nebo štědrodenní speciální video. Pozor, není to speciál za 5000, ale je to speciální video moje nejlepší bitva roku 2020. Tak jo, máte se na co těšit, mějte se a zatím ahoj. thank mm -hmm. you